Strana 3, cvičení 2, přečteme si zadání. Dopente čísla, která jsou vyznačena na číselné ose. Nejdříve si tu číselnou osu musím prohlédnout. Ona je skoro slepá. Vidím tady vyznačenou pouze 0 a na druhé straně 10 milionů. To znamená, že ty delší čárky budou po. 1 milionů. zkusím. 1 milion, 2, 3, 4, 5, 6 milionů, 7, 8, 9, ano. A ty menší budou po 100 tisících 1, 100 200 300 400 500 600 700 800 900 milion. Výborně. Takže dlouhé čárky po milionech, krátké čárky po 100 000 a teď už můžu zapisovat. Tak se podívám na číslo A. 1 2 3 4 5 6 malých čárek, takže 600 000 nám vyznačuje 600 Tisíc. Mezírka číslo B. Takže to už jsme tady za tou dlouhou. To už je 1 milion a 5 krátkých. Takže 1 milion, mezírka 500, zase mezírka 1000 a ještě jedno číslo udělám já a potom zbytek vy. Takže tady už je druhá delší čárka, takže 2 miliony a zase pět krátkých. 2 miliony 500 tisíc. Takže nyní si na chvíli přerušte video, zkuste si na kousek papíru napsat, jaká čísla jsou znázorněna pod písmenem D, E, F, G a H. No a za chvíli si porovnáme řešení. Tak jdeme na to, tak to uděláme ještě společně. 2 miliony, 3 miliony, až tady jsou 4 miliony a dvě čárky 4 miliony, 200 tisíc, 5 milionů, ale skoro 6, takže 5 milionů, 900 tisíc, 5 milionů mezírka, 900 mezírka. 3 0 takže tohle je 6. 7. milion a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže 6 milionů 700 tisíc a tady 7 mil, jo, to mám špatně, takže tady bylo 6 milionů, 7 milionů, ne 6 milionů to musím opravit, vidíte, to mě by to potom nevyšlo, protože tady bude 8 milionů 800 tisíc a tady bude 9 milionů také 800 tisíc. Tak a teď jsem zvědav, jestli jsem to já správně vyřešil, tak to všichni porovnáme. Ten začátek je dobře, 4 miliony 200 tisíc, 5 milion 900 tisíc, 7 milionů 700 a teďka tam, co jsem začal dělat tu chybičku, to, to bylo ono, 8 milionů 800 tisíc a 9 milionů 800 tisíc. Tohle je docela zajímavé cvičení, takže vy, když byste si vyrobili takovouhle slepou číselnou osu od nuly do 10 milionů a jeden druhému zadávali Tady jednotlivá čísla, tak, se můžete, tak si můžete opravdu procvičit orientaci na číselné ose od 0 do 10 milionů.